Milan Petržela nedostal žlutou kartu, což samo o sobě podle toho metru Ladislava Sixa je zázrak, ne? Protože to tam rozdával na obě strany, rozdali celkem 12. Bylo to až moc z jeho strany? Tak jednu dobu to tam mrskal na všechny strany, furt to držel v ruce tu žlutou, ani pomalu nevíme, komu to dával. Takže to byla jako divočina trošku, ale já jsem slušný hráč, takže já jedinej z mála jsem nedostal. Nicméně nechal si nadávat od Ladislava Krejčího. Jo? To, jak rozhodčí avizovali, že tohle budou trestat, že tomu budou zamezovat, hned daj žlutou, když někdo bude nadávat, tak se to třeba včera nestalo. Třeba jsou kamoši, no? To nevíš. No. Tak víš, jak to je. Ne, ten je z Plzně, Ksiksaj, a ten je z Brna. To máš docela přelého. Takže... Ne, no tak mělo by to být stejný metr. No. Tak samozřejmě jasně, že když ti někdo nadává z půl metru a určitě ti nenadává bez prostých slov, tak samozřejmě oba by si to měli do budoucna pohlídat. No. To se mi zdá, že v hokeji moc není, že by se nadávalo rozhodčímu, ne? Docela jo. Nadává se? Já myslím, že jo. Aspoň já jsem nadával občas. Opravdu jo? Jako zprostě? Že... Ne, to ne. Občas to ulítne, ale to jsou výjimky. Jo, a v tenise? O tam vůbec ne. No, my nesmíme, no. No. No, ale když neumíjou česky ty rozhodčí? No, to je jediný, kdy to jako trošku projde, ale je pravda, že jsou taky mezinárodní a znají takový ty hlavní slova. Tak ty hlavní slova vynecháš, ne? A pak tam děláš takový to sviňo, jo, nebo takový to naše. To by asi prošlo. To by prošlo, ale možná, no. A nebo mluvit brněnsky, to neznají určitě. No, to máme výhodu, že? No. Prostě nerozumí nám skoro nikde. Už zají hlavou je problém. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.